Policie České republiky, Hasičský záchranný sbor, Zdravotní záchranná služba, Vojenská policie, Městská policie, Báňská záchranná služba, Horská služba, Sokolovská nemocnice a organizace BESIP. Ti všichni se společně představili veřejnosti na akci s názvem Naši záchranáři vám na Starém náměstí v Sokolově. Návštěvníci se mohli seznámit se zásahovými vozy, motocykly, Schengenbusem, termovizí a se spoustou další techniky a vybavení. Přítomné děti si užili hry, soutěže a kvízy. Zkusili si také houkačky představovaných služebních automobilů. Automobil za mnou je Tatra. Je to lesní speciál, protože disponuje velkým množstvím vody. Je tam 9000 litrů a vlastně je vybaveno pouze na požáry. Auto na stanici slouží přibližně 3 roky. Má poměrně výkonné čerpadlo, aby automobil zvládl vlastně se zvládlo na požářiště dodávat velké množství vody. Automobil vyjíždí prakticky denně. Hasičská Tatra byla v obležení především dětí, stejně jako stánek Sokolovské nemocnice. Tady si mohli pro změnu ratolesti vyzkoušet na figuríně, jak se dělá masáž srdce. Větší návštěvníky například zaujala kamera s 9-kilometrovým dosahem na střeše policejní dodávky. Jedná se o termovizní vozidlo, které slouží na odhalování nelegálních pěstíren. V odhalování, když se ztratí člověk v terénu, lze tímto vozidlem vlastně odhalit, kde se zřejmě pohybuje, pokud máme nějakou lokalitu vymezenou. Snímá teplo, dále ještě se touto kamerou dá snímat takzvaný luk. Ten luk působí na odhalování zase vozidel v provozu, nemají třeba technickou kontrolu propadlou, nebo jsou to kradená vozidla. To má svůj nějaký systém, software, který vlastně je propojený s tou kamerou a vlastně hned to vyhodnocuje a sdělí nám, jestli to vozidlo je v pořádku nebo ne. Zajímavou akci asi půl hodiny po začátku překazil silný vítr a déšť, který většinu návštěvníků z náměstí vyhnal do teplých a suchých domovů.